13 vykradených bytů zhruba za 2,5 měsíce má na svědomí 25letý zloděj, kterého přímo při činu dopadli pražští policisté. Do bytů v luxusním komplexu v Praze 6 se dostával po střeše a balkonech. Díváte se na zloděje, který byl lapen jen pár minut poté, co se dostal do bytu, kde ale nebydlel. Rychlost policistů ho očividně zaskočila, obzvlášť když už se těšil, jak lup dobře zpeněží. Měl připraven 2 tašky s věcma, aby s tím zmizel. Luxusní byty přitahovaly 25letého zloděje doslova jako magnet. Vypravil se sem za poslední 2 měsíce hned několikrát. Na zloděje měli policisté políčeno už několik týdnů. Lapka si kromě lehce nabitých věcí navíc ještě utužoval fyzičku. Takřka horolezeckým způsobem přelézal přes římsy, balkóny a tak dále ve velkých výškách. Zloděj se asi inspiroval Spidermanem, překonával totiž střechy domů se stejnou lehkostí. Když se dostal na balkón toho daného bytu, vypáčil dveře do bytu a kradl tam cennosti, elektroniku a všechno, co mělo nějakou cenu. Dareba může být rád, že ho dopadli policisté. Kdyby ho totiž dostal do rukou majitel bytu, skončil by v lepším případě na jednotce intenzivní péče. Těžko říct, to bych se asi nechal pro sebe, ale asi by celý nezůstal. Lidé v luxusním komplexu si mohou oddechnout. Zloděj navštívil jejich byty nejméně ve 13 případech. Konečný výčet ale může být daleko vyšší. Hlavně, aby byl potrestaný a všechny škody, které tady vznikly, aby mu přišily. Na 25letého zloděje byl podán návrh na uvalení vazby. Vše nasvědčuje tomu, že se na střechy budov zase dostane až za dlouhých 8 let. Jiří Borovec, Televize Nova.